Netajím se tím, že po tom, co jsem odehrál americkou M103, tak ten Conqueror je pro mě velký zklamání. Je pravda, že se hodně povídá o tom, že by mu měli zesílit tu přední část věže, protože on je vlastně průstřelný komplet do podvozku, do tu těch stran vedle děla mantletu, do tu té kopule a dokonce i jezera. Takže bohužel, ačkoliv třeba jsem s ním hrál hodně podobně nebo stejně jako s M103, popřípadě s jinýma těžkýma tankama, tak s M103 mám při stejném počtu bitev o 100 expů na bitvu v průměru víc. To bylo takový malý srovnání. Jediný, co na tom tanku dobrý, je opravdu to dělo. To je tam špičkový, je to vlastně to samé dělo, co je potom na 10 EVčku. A na té devíce je výborný. Bohužel oproti M103 asi to je mi nejblíž tomu srovnání. Tak, ono to vůbec nesklopí. Vůbec, což M103 měla výhodu, aspoň v tom cooldownu. To tady bohužel. Každopádně s Heavinou, tak jsem se rozhodl jít na tu stranu. Tady jak je, jsem minul, zaspal. Neví, jestli jsem žene skoro všechno, my jsme tu měli jenom takhle tu ty 4 tanky a oni už tu mají 2, 4, 7 tanků dole, za chvilku to vylíhne i S103, což je takový oříšek. To vystřelilo, že jo, leze to tak asi takhle z mého pohledu krásně 471 nadprůměr, ale S103 se objevila. A teď už vidíte jenom jak zmateně, skoro couvám, na mě nic jiného nezbývá. I E100, tak mě žene zpátky. Furt natočenou věž dopředu. Vidíte, typ 61 tam zařval úplně zbytečně jak dolů. Takže proti nám teďko stojí, proti 5 tankům jede k nám 9 VKčko. Stojí docela si myslím dobrá přesila, ale jak vidíte, jde to. JTčko schořilo jak papír úplně. Tady to byl zajímavý průstřel, já to stopnu. Takhle přesně pod věž. To úplně, to je to, kdyby chtěl trefit, tak to netrefí. Tak, kvůli tomu, že vidíte, že prostě ten Conqueror, tak jako ten pancír vás moc není schopný podržet, proto hodně lidí hraje na dálku a potom vlastně to je tak, jak to je, že máte málo, ale méně expů za bitvu, kvůli tomu právě, že nestříte na tanky, který si sami spotnete. Vidíte, oni když po nás budou chtít věc, je tam 7 tanků je tam. Když po nás budou chtít věc, tak já jsem si jel schválně do boku, protože není artinál. Tady vidíte, že maník na E75 je jaký je. Jsem ho nechal přejet. Tady už musíme úřadovat ze zhora. Oni kdyby vyjeli všichni po nás, tak by nás možná rozstřelili, ale tím jak si nás nechají jakoby jedou po jednom, že jo, ono. A už jsem přebyl na APCRka, tady vidíte E3, když se trefí to správné místo, taky jak je, skoro bych řekl papírová, jo, vidíte tam průstřel, krásný. To je výstavní díra ve weak spotu a tady si to takhle můžeme přiblížit. Tady vidíte to, ono je tam nějaký průzor nějakého velitele nebo něčeho takového. Tak. To tam je a i APčky nedájem to jde probít. Já vzhledem k tomu, že jsem měl trochu bobky, když jsem to tam viděl, jak jsem nenabil APCRka, ale vidíte, jak to tam má děravý jako řešení. Já sám jsem tý E103 dal 413 damage. Velice to tam zahrála pěkně E100, která tam vydržela dlouho, velice dlouho. Nějaký damage rozdala.
A i to VKčko prostě vepředu je svině, když to jako zbrojně řeknu, prostě tady zepředu je z nejtvrdší, ne nejtvrdší tank ve hře, že jo. Spolu možná asi 9 P3. Tak tady se nám podaří odsouvávat, střílet. Všechno je trvá věčně a tady už i VKčko umřelo. Tak. To byla naivní střela, ale co se dá dělat. Vidíte, že teďko oni jak tam výjíždí, jakože jedou i pod, když to pouznu, jakož výjíždí, tak si jedou i pod tuto VTčko a dozadu už jim jde bečet. Tady si nakonec dá 6 kg. Ale z mý pozice, zase opakuju, není tam Martina. Je to důležitý, jakmile tam není Martina, můžete si to dovolit. Jako teďko za tu situaci už by náš tím zabil. Ale vidíte, oni jakmile si vyjedou a už se sotět na auto jim teďko. A ten se nemusel prostě vystřelit. Hned zabít. Tady bylo i vidět z mý pozice to dělo, jak má furt zaměřeno, že jsem mohl na auto jim vzal, jsem si vyjel. Prostě parádně na tom. Tak, got him. Takže tady máme krásných 5000 damage. Já se takhle přepnu na tuto okýnko a tady vidíte za vítězství. Dostali jsme ještě MK k tomu, sice bez medaile žádná, ale 3900 expů, 70 000 hrubýho. Když se koukneme takhle na team score, tak Bečet krásně zahrál, ale já mám víc expů, protože jsem devítka, že jo, 5000 damage. A tady, jak jsem říkal, VKčko 3600 nacinkáno a E100 má 8700 nacinkáno. To prostě je v době goldové munice pecka, a jestli plnil nějakou misi, tak doufám, že jsem ji splnil. Na druhou stranu jejich E3 má 3800 nacinkáno, i přesto, kolik jsme do ní nasázeli mistřel. Ještě se kouknu na detailní report, tady vidíte, že za ty jsem viděl 6000 goldů, teda 6000 stříbrňáků, protože jsem střílel goldama, ale bylo to, si myslím, velice slušný. Já teďko pustím druhý replay, který bude na Lakeville a ukážeme si tam, jak se dá hrát s tím Conquerorem na tu větší vzdálenost, a když moc nevěříte vlastnímu týmu. Tak chvilinku strpení, než se mi to načte. Já si zatím můžu překliknout na tu tak může by. Tak, teď už snad se omlouvám za menší zdržení a už se nám načítají tančíky. Je to bitva na Lakeville. Z jedné strany uvidíte ošklivou prohru, ale i to, jak se dá zakempit. Uvidíme přesně dělo a tady už se nám to načítá. Vidíte, že ten tým je přibližně zase ten publikový průměr srovnatelný. A vzhledem k tomu, že já jsem usoudil, že oni mají ty dva zásobníky mají oko stejně heavy jako my, ale co je důležitý, mají dva dobrý light tanky, jo. Když mají dva dobrý light tanky, vidíte tady typa 62 AMTčko, tak ten přejezd je pro vás do toho města hodně náročný, protože on je z největší pravděpodobností nasvítí a to by byl čert, že nám by aspoň jeden nebo někdo ten hit nedostal. Vidíte tady z začátku, jak jsem rozmýšlel, co kam jede, koukal jsem, tak jsem se nakonec rozhodl
jet na trošku snipe toho prostředka, protože tam jede i ten bulldog. No, člověk, že on nemůže vědět, jestli něco spotne nebo ne. Ale tady, když se koukáme, tak z těch našich, jestli budou lítat nějaký čísla. Spotnutý v největší pravděpodobností byly, ale vidíte MT-25 na druhé straně, takže tam hit nepřišel. Takže to je přesně ono, já s něčím počítám a ono to tak vůbec není nakonec. Tak, tady vidíte, že ten bulldog to svítí, jak to tam najíždí. Teďko budeme ten předsadě, on se zastaví, prostě jako ta klasika. Tady vidíte, že to dělo na tu delší vzdálenost, maximální vzdálenost můžu říct, tak je hodně kvalitní. Ale bohužel, jak už jsem říkal, to je asi tak na tom tanku všechno. Ještě jsem možná minule pozapomněl na sidescrap s tím tankem. Neskoušejte to, opravdu to neskoušejte. Tolikrát jsem se spálil, že mi bylo až do breku, protože to, co projde do boku toho tanku, je opravdu katastrofa. Ono to bude asi tím, že on má, nemá zkusený ty hrany a vlastně do toho plátu, nevím, jestli to bere jako Space Armor nebo ne, ale do té strany, kde třeba IS-3 nebo IS-7, tak mají ten Space Armor, nebo vlastně E100, jak je ten plát, tak tuto tam nic nemá. Takže to trochu nezáživný replay, ale tady vidíte, jak prostě jsem snipil na větší vzdálenost. To je vlastně ukázka toho, že ho dobrý dělá. Tady vidíte, kam střelím, tam prostě jde, to úplně jako, tuto dělo na každém tanku, jak jsem spokojený s tím, že ho kdyby šel lívohnout a takhle. Ale bohužel ne, každý tank může mít všechno. A jestli se potvrdí to, že tu tomu tanku zpevní věž, tak bude mít aspoň nějaký ekvivalent k TM103, no TM103 v současné době úplně nebyla dudy, že úplně hodně lepší. Tak tady zase, dáte mi skoro pro a damage prostě 443, 393, 431 jsou prostě nádherný čísla, že? Když potom přijdete z toho Cairbornu, který je na 8, který střílí po těch 230, tak to je paráda. No. Tak tady už vidím, že to město naši prohrajou. Taky můžeme vidět, kde stojí naši IS-3, ale když jsem já nic nemohl vyčítat, protože sám, když jsem viděl rozložení týmu, tak jsem zakempil. Takže snipíme. Vidíme 452, úplně fakt jako super hit. Furt ve sniper modu. Je pravda, že jakmile je člověk hodně v tom sniper modu, jak zapomíná dělat ty věci okolo, protože furt hledá takový ty mezírky a to, kde se doplnil. A vidíte, tlačí nám druhou line. Bažinu. A docela slušně to tam vyřezali. Takže já tam zkusím jít trochu pomoct. Doufám, že tady nějaký Raone ze zloby je asi stejného názoru. A čekám, jestli tam vyjede. Tady se vyjíždí hodně často, že jo, že se tam vyloupnou, což teďko ne, ale tady můžeme vidět úplně věžičku jenom. Dobrý. Jako to dělo, ta jeho přesnost, že má furt zataženo, je úctíhodný. Škoda je ten tank. Tank byl jako divoký. Tak tady dostanu 1800 života. Trochu jsem se bál arty. A najednou jedna rána Artina a mám 800. A je prostě ty Artiny, to je peklo. Tamhle vidíme Čiri, jak se do nás vyprázdňuje. Dáváme furt pás. Šup, další Artina. Trefla jenom kama, jak se dostanu s fleshem, ale to nepříjemný. Autem jsem zase vyjel a dob jsem tu 416, myslím, že už jsem se za toho vracel, protože
tam byly naše 2 tanky, tak jsem si říkal, jako, ty už to ubráním, že bohužel oni zůstali pod Tartinou. Tak a tady se můžeme kouknout, já to takhle stopnu, jedno z nejdokonalejších míst na tu té mapě. Vidíte to? Úplně ty je super. Jednak, já to ještě trošku pauznu, jednak tady, tak to není, když tomu takhle zezadu, tak ten tank, tak tady tu stranu máte vejš, takže když si najedete víc k tomu, tak i tank, jako je ten Conqueror, tak dokáže sklopit to dělo. No ta Artinka si najela trošku přede mě, což nebylo úplně ono, hlavně jsem jí tam dal nějakým způsobem pokrejt. Tak, nic jiného než tamhle ta 90. Mě to neobtěžuje a opravdu kam jsem zamířil, tam to jde. Tady. Tuto je docela dobré, 62, to už jsme říkali předtím. Ale asi, já nevím, jestli si mě nevšiml, nebo si neuvědomoval to nebezpečí, co tam je, nebo nevím, ale palaciny hity, který jsem mu dal, nebo respektive palaciny, který ode mě dostal, tak. Tak, trojku jsem trefil nějaká na věž, tak jsem jí cinknul. Tady vidíme, že tady to šlo asi to tam šlo. Jestli to prošlo, to se dozvíme za chvilku, ale v současné chvíli už máme 4000 damage. A ještě tam asi něco naroste. Vidíme, jak jsme cinkli, neuvěřitelný, tady jsme taky cinkli. Oni nám mě nechávají nabít, jo, což je strašná chyba z jejich strany. Ale vidíte ta pozice, jak je silná. Jak je silná tady IS-3. Měla bílé než já. No, Rusákovi je nic neobvyklýho. A tady máme. A nebo. To by mě naštvalo. Tu ten Chiri mi dopnul. Koukneme se hned se koukneme na to, jak to vypadalo. Takže já jsem, jelikož jsem dostal High Caliber a Top Gun 6 kg, tak jsem i za prohru dostal expy, který byl jako za výhru, což je 949 expů, 55 000 hrubýho. A vidíte, že mám nastříleno 4700, to u nich tady 50-120, kterou jsem zabil, tak měla necelý 3000, 2900 a něco, což se mi povedlo, ale to jsem říkal, co by mi naštvalo. Ten človíček, který mi přijel, dopnul mi dozad s tím Chiri se 7 tankem, taky prostě Conqueror necinkne vůbec nic, to ani páci to nechytli. On má 24 výstřelů, 16 přímých, 6 průstřelů a on mi přijel dorazit. On má 697 damage, ale doklep mi tam. Co se dá dělat? Mohla to být ještě trošku epičtější bitva, kdyby tam nevyjel, ale vyjel a zasloužil si ten krásný kill, jediný, který měl. Tady vidíme ještě detail 24 000. No nic, každopádně vidíme, že i při prohře se dá zastřílet, byl jsem tam víc za kempen, ale bohužel historie se nebude ptát na to, jestli jsem tam kempil hodně nebo ještě víc, ale kolik jsem nastřílel, a pokud vidíte, že to fakt nemá cenu tam jet proti přesile, tak si radši zasnejpejte kort s Conquerorem, který, ač ho nemám rád, tak to jeho dělo je opravdu famózní. Toť vše a zatím